Jaro je tady, chataření a chalupaření je opět v plném proudu. A právě proto jsme tady. V zahrádkářské kolonii Slatina, kousek od Ruchova velkoměsta v Praze 10 v Dubči. Rozloha pozemku je 1115 metrů čtverečních. Nacházejí se tu ovocné stromy, kterým když dáte trochu lásky a péče, tak se vám odmění dobrou úrodou. Na pozemku je studna s užitkovou vodou a přivedena elektřina do chatky. Tak co na to říkáte? Stávající chatička, spíše přístřešek, je na zbourání, ale dá se postavit nová chatka o zastavěné ploše 25 metrů čtverečních. Záleží na vás, pro co se rozhodnete. V naší nabídce naleznete i chytré chaty, jejíž konstrukce je lodní kontejner a právě taková chatka by se sem krásně hodila. Líbí se vám nabídka? Potřebujete více informací? Tak volejte, pište. Těšíme se na vás.